Tak Adam Gajarský prohra se Švédskem po samostatných nájezdech, ale přesto ten výkon byl dobrý, souhlasíš? První třetinu jsme byli zaskočení z jejich strany, hráli výborně a začali nás strašně točit a pak jsme to zlepšili v druhé třetině. Překvapilo vás to hodně, jak na vás soupeř naskočil? My jsme to spíše podcenili, byli jsme unešení z výhry ze včerejška a pak jsme se z toho probudili. V čem byl dnešní soupeř jiný oproti Finům, se kterými jste hráli o den předtím? Mně to přišlo stejný. V obou dvou týmech jsou kvalitní obránci a rozváží puky a na ně je tvrdě. Na ně funguje napadat. Ty jsi před domácím publikem vstřelil dvě branky a hlavně u té druhé jsi měl tolik prostoru. To asi nešlo nedat, souhlasíš? No, u mě je možný cokoliv, ale jsem rád, že mi to tam padlo. Ten třetí gol jsi mohl dát ze samostatných nájezdů. Kolik tam přesně chybělo k tomu, aby si svoji penaltu proměnil? Ten nájezd bych řekl, že byl dobře provedený, ale finální fáze chyběla. Přišlo se na vás podívat hodně diváků, bylo přes 2000, tak jak vám ta kulisa a ta atmosféra pomohla k výkonům? Tak trochu jsem s tím počítal, že tady v Brně přijde hodně diváků, přece jenom je Brno vyhlášeno, že má nejlepší fanoušky, takže jsem s tím tak trochu počítal a jsem za to moc rád, že přišli. Vy máte zítra den volno, pak vás čeká Amerika, jak naložit s tím volným dnem? Co nejvíce si odpočinout, aby jsme byli připraveni na ty dva zápasy.